Povedl se vám zápas v novém roce, porazili jste Liberec po třetí v řadě, tentokrát je 4-1. Julko, jaký to byl zápas tvého pohledu? Já si myslím, že dnes přišli ľudia na hokej, zabavili sa, lebo bol to veľmi kvalitný výkon aj z našej, aj z libereckej strany a ja si osobne myslím, že to bol taký zábavný hokej pro oko diváka a som rád, že sme to dotiahli do víťazného konca. Když říkáš slovo zábava, tak mě napadá hned ta přesilovka 5-3 v první třetině, tam ty krátké přihrávky, to jsem se bavil i já. Bylo to i tak z brankoviště, když si sledoval kluky, sice to nedopadlo, ale jak si tam nahrávají, jak jim to šlape? Tak určitě vlastně v té přesilovce se to musí hrát na čistou šancu. Snažili jsme se, ale bohužel mala by se využít ta přesilovka 5-3, byla dost dlouhá na to, aby jsme skorovali. Škoda toho a mohli jsme utiec Liberce na 2 góly už skôr, ale nevadí a jsme velmi rádi, že to dopadlo takto. I tak se to povedlo. Navíc během celého utkání prakticky vy jste vedli. Byl to ten nejdůležitější moment, že jste nemuseli dotahovat, že naopak Liberec se musel tlačit a vy jste naopak mohli hrát, řekněme, v klidu. My jsme si už před zápasem všetně povedali, čo chceme hrát a posledné zápasy, které jsme dohrali v Chomutove doma s Hradcom, tak bol to presne opak. Začali jsme veľmi slabo, potom sme my doťahovali, stojí to strašne veľa síla. Dnes presne sme vedeli, Liberec bude hrať dopredu, oni majú neuveriteľnú útočnú silu, ale vzadu trošku horia, takže vedeli sme, že musíme hrať to jednoducho o mantinely a mali sme z toho strašne veľa šancí pre čiselení a dodržali sme taktiku tak, ako sme mali a slavil to úspech. Napadá mě, že jste hráli daleko koncentrovaněji, že oproti těm posledním divočejším zápasům, že ten výkon byl hlavně zezadu takový lepší. Jaký je tvůj pohled z pozice brankáře? Bylo to, chytalo se ti třeba snadněji lépe? Tak trošku jsme to uhludnili, lebo předtím jsme zbytočně hráli hore dole s tými mustovami a takýto výkon, jako jsme podali dnes, jsme podali o Vítkovicích a to byla parada chyta tiež, čiže na můj vkus dostáváme strašně veľa gólov. Všade, kde jsem bol, se to hrálo trošku viac dozadu a já si myslím, že ta kvalita aj vzadu, aj vpredu tu u nás je, takže treba si len povedať určité veci, dodržať ten systém a můžeme, respektive musíme hrať viac takých zápasov ako dnes. Na druhou stranu Pardubice vždycky hráli dopředu. Tady nemůžeš čekat zápasy, které se budou vyhrávat 1-0, takže asi se to taky trochu dalo čekat. Jasně, jako keď jdete do nového klubu, tak prečeknete, ako sa hovorí, si všetko a vedel som, čo od toho môžem očakávať, ale práve to nielen na mňa, ale proste na celom tom realizačnom týme a našich backov, aby sme to trošku klinili vzadu a hrali tak, ako dnes, úplne jednoducho, bezbytočný chyb v oslabení. Všetky strely vlastne som videl, čo bola chyba pred tými dnešnými duelami, tie oslabenia nám veľmi nešli, takže som veľmi rád, že dnes sme to zvládli a pevne verím, že takto to pôjde ďalej. Byl to zápas odehraný, řekněme, v klidu, že tam nebyl žádný nervák, že i za toho stavu 2-1 jste si třeba věřili, pak Rado Tibor střel gól na 3-1 a zase tam byl dvoubrankový náskok, že to bylo relativně v pohodě? Tak ani ne, keby to bylo 3-4 góly, tak tedy je to v pohodě a vlastně Liberec znížilo 8 minut do konce a to je asi nejhorší stav, který může být a s Libercom, kde mají fakt tutočnou silu velmi dobrou a potom my jsme to hráli vynikajúco. Zostali mě, trošku jsme se stiahli, dali ten rychlý gól, který jsme utekli a potom už se to dohralo takticky. Co Petr Nedvěd, dával si pozor hlavně na ty jeho střely s zápěstím pod víko, kterými třeba počastoval Finy v tom reprezentačním utkání v O2 Areně, což byla výborná střela. Dával si třeba na to zvýšenýho bacha? Tak trénovali jsme to s trénerem brankárov na tréninku, tie strely z uhlov, aby to bolo a dnes mali jsme to fakt dobře vykryté, že keď bol Peter blízko, nemohol to dávať až tak hore, potom bol ďaleko, tak odohrali jsme to dobře a nielen na něho, ale vlastně Martin Bartek, to je čistý strelec, Petr Vampola a ostatní, takže Liberec tam má rozložené a nakonec dal gól, tuším, že Tomáš Bulík, takže každý hráč je nebezpečný a jsem velmi rád, že se nám podarilo udržet ich strelcov. Chodil jsi v mládí na gymnastiku, narážím na tu, řekněme, tu kreaci v rámci děkovačky, kterou si diváci určitě užili. Tak až trošku neskôr, kdy to byla potřeba vlastně zlepšit tu moju obratnost a jsem rád, že dnes se diváci zabávali a hokej o tom je to vlastně hra pre divákov a dnešní to bude show, takže jsem velmi rád, že dnes odchádzajú ľudia spokojní. Poslední věc, už je to pár týdnů, co jsi tady, jak se ti na východě Čech líbí? Já jsem spokojený velmi. Našel jsem tu vynikající kolektiv, krásný štadion, plná hala,
zápas s Hradcom doma, keď to bolo plné, dnes bolo tiež veľmi veľa ľudí, čo bolo super. Ja som tu momentálne spokojný.